Jako Lenny říkám, že Simpsonovi jsou špička. Člověk naraz cítí prostě spřízněnost. Je to takzvaně typická americká rodina. Je to ze života, je tam nadsázka, je tam trocha ironie, trocha cynismu, je to takový fajn koktejl. Že? Myslím, že už na těch Simpsonech se překvapí. Chce to najít jednoho výrazného hrdinu. Zatracený odsecílko! Dělej rozvod, šmejde! Vztah Barta k Homerovi je úžasně obdivný, ale v jakémsi rozporu s tím dospívajícím chlapcem, který nechce přiznat, že to otce obdivuje, přestože ten otec je totální trotl. Už brzo budem volat zadarmo. Jdeme na to. Zkusím ten červenej. Ten ne. Zkusím ten zelenej. Zkusím znova ten červenej. Já už radši ne. Homer Simpson byl snad všem. Pracuje jako technik v elektrárně. Jo, ale byl tenistou, popelářem. Je fakt, že už jsem dělal lecos. Degustátora, výtvarníka, obchodníka s tukem, klauna, starostu, šejdíře, bodyguarda, manažera, popeláře, horolezce, farmáře, vynálezce, smidrse, půjčiho, asistenta celebrit, technika v elektrárně, tvůrce krbů, pivního barona, homofoba a misionáře, ale chránit Springfield mě naplňuje ze všeho nejvíc. No, Homer, ten už měl taky hodně profesí, ale mě vždycky fascinuje, že on je v něčem nejlepší. Já si pamatuju, že když byl... Že když... Co jsem to vlastně... Pusťte ukázky! Au, moje nohy! Horší bolest jsem nikdy! Au, jau, jau! Jak mu to jde? No nevím, možná, že je táta na paragliding moc těžkej! Přidej, Mark, přidej! A vždycky to pak ztroskotá na maličkosti, že se buď přeje čokolády, nebo že jede za nějakou jinou ženskou, nebo že se vrátí zase domů k rodině. Homer, jsi genius! Hopla! Homer je okouzlující tím, s jakým nadšením se vrhá do každý pitomosti. Když si dám vizoura, po čtyři to lezu. Klidně se vyčůrám, kuchyní rozřezu. Zpívám si písničku jak sen, jak vyčůra nejsem. Ahoj, zítra! Ahoj! Pokud by to bylo pikantní šoupnout ho do léčby, tak by to jistě bylo zajímavý, ale jinak v žádném případě to, že je někde v seriálu nebo ve filmu alkohol, to nikoho neohrožuje a nikdo kvůli tomu nezačne pít. Už žádné nezodpovědné chování. Můžu si dát pivo? Dobře, ale jenom desítku. Homre? Musíme ho držet zkrátka, Marč. Dokonce se snaží o věci nemožné, takže třeba se pokouší i o zpěv, takže je báječný zpěvák. Holím si záda, holím si zádíčka. Mám rád pizzu, mám rád žemle, mám rád párek s hořticí a pivem vedle. Už je mi to jasné. Miluju lák, nákyp i zemlbábu. La, co to tamhle stojí za bábu? To by snad stačilo. Líza je holčička nadměrně inteligentní, myslím, že to IQ má velmi vysoký a je to šprtka, vegetariánka. Musím, nepřeháním to s tím lepidlem. Naše maso nejíš, ale s našimi kopítky lepíš. A ve stálem souboji s celou rodinou, kterou se snaží marně umravnit. Tady jsou nějaké rady na cestu. Nezapomeňte, že zimu mají, když my máme léto. Tak moment, moment. Takže v srpnu je tam zima? Přesně tak. A v únoru je tam teplo? Takže je tam všechno naopak. Zločinci honí policajty, kočky mají štěňata. Ne, platí to jenom počasí. Takže tam padá horkej sníh? Jo. Juhu! Mám ráda celou tu rodinu, ale myslím si, že mě je strašně blízká. Nesmírně se mi líbí ta malinkatá holčička. Hala, Maggie, nepotřebuješ něco? Jsou vůli ještě práce. Wow!
tenhle ten seriál vždycky byl jednak na úrovni dobrého vkusu a navíc byl velice dobře i technicky vyřešený tím dubbingem, protože jak si slyšet Lábuse, jak přemluvil svoji figuru, no tak to je nádherný a okamžitě to vyvolává ještě spoustu dalších nadsázek. Homre, je konec! Chci, abys tady před svými dětmi slíbil, že už drogy nikdy užívat nebudeš. Tak dobře, pro děcka to udělám. Jo, a když už jsme u toho, mohl bys si zavazovat župan, když chodíš po baráku? Nikdy. No a když jsem poznal potom ty vedlejší postavy, tak jsem tenkrát sahal po lidech, kteří v té době svou kariéru víceméně rozjížděli. Martin Dejdar v roce 92 přišel ze školy, začal hrát. Barte, tenhle herec bude mluvit tátu Pruďase. No dobře, ať to zkusí. Myslel jsem, že by to mohlo být nějak takhle. Jsem tlustej idiot. Páni, přesně tak jsem si to představoval. Když se bavíme o tom, jak vznikl ten hlas, nebo jak jsem ho, tak to ve mně objevil, ve mně našel režisér Zdeněk Štěpán. Ten tak dlouho hledal, šťoural, vrtal, chvíle mi mě přiškrcoval. Jeden mrňavej. Na to namlouvání používám takový speciální klip, takový kolíček obrovský, který režisér vyrobil. Ten mi takhle dává na krk a přiškrtí nějaký to a vzniká vlastně ten hlas. Jo, kdyby táta zabil každýho, komu to sliboval, kdo z nás by tu teď seděl? Ty bys byl mrtvej už milionkrát. Pepa Carda, který teď je hvězda, slavný, výborný kluk, který dělá Lennyho. Chlapi, zakládám si vlastní policejní sbor. Jdete do toho se mnou? No, a kdo by byl můj parťák? Co třeba Lenny? Ten? To nikdy! Originál jsem samozřejmě během toho natáčení slyšel mnohokrát, ale ten český dubbing, to je opravdu špička. Tento posadí úplně jiná. Tam jsou skutečně zastoupeny určité charakterové typy a já bych se nebál příměru s Shakespearem, kdy Shakespeare skutečně vytvářel až karikaturně precizní charakterové typy a tady to je také, to je skutečně velké dílo, to se tomu smějeme, my to pokládáme za něco takového kolegračního, ale nepochybně je to velký dramatický útvar. Tenhle účet nezaplatíme. Dobře, ustřihnu vám linku. Dobře, ustřihnu vám ten ohon. Oni uvolňují, umožňují jaksi podívat se na některé svoje starosti jakoby s nadhledem, s odstupem, s ironií, sarkazmem, humorem. To je velice léčivý seriál. Přišla si zažehnout plamen v mé karmě? Odvrať zrak, eunuchu. Co je to eunuch? Eukalypt, eutanázie? Homi, co se děje? Nic, vůbec nic, ničím se neužírám. Všechny komiksy nebo všechny takovéhle seriály kreslený původně, který v sobě mají schopnost vnímat věci laskavě a s humorem, s nadsázkou vnímat tedy i věci tabuizované, mezi které určitě sex a erotika patří, a dokážou to udělat s takovou noblesou. Nemůžeme se vyměnit, já těm chlapkům moc nevěřím. Musíme se dostat domů, než nás někdo uvidí. Víš, všechno to nebezpečí je vzrušující. Dobře. Ve prospěch toho základního postavení toho díla mluví to, že je založené hodně publicisticky, abych tak řekl. To znamená, že může reagovat na aktuální události nebo aktuální situace v té společnosti. Vlna veder pokračuje. Je podle mě skvělá běžná rodina, kde nemají žádný, kde si nedělají žádný velký problémy z toho života, žijou tak, jak by si měli žít, na plný pecky, a když se něco stane, tak se to prostě vždycky dá nějak do pořádku. Yeah. Ta rodina má, že prostě neuvěřitelný potenciál fantazie a blbosti dohromady, čili tam může ještě překvapit. Ten je ale roztomilej. Jestli se chcete zasmát, jestli chcete být chvíli v šoku a chvíli plakat smíchy a chvíli plakat doopravdy, tak sledujte naši rodinku.
Tomu říkáte facka? Dejte si taky. A teď oběma. Teď vám. Teď zkuste mě. Zase oběma. A teď všem třeba.